Chebská městská rada se na svém posledním zasedání zabývala problémem absence objektu pro nouzové ubytování lidí, kteří se dočasně ocitnou bez střechy nad hlavou. Rada vyčlenila pro tento účel 4 místnosti v objektu Centra sociální pomoci v Kamenné ulici číslo 40. Tyto prostory, které mají bezbariérový přístup, byly původně rekonstruovány pro vznik rehabilitačního centra tělesně postižených. Ono se nedá ani říct byty, protože sociální zařízení, kuchyňka je společná na chodbě, ale těm lidem, kteří jsou v té největší nouzi, tak to může pomoct. Toto řešení je pouze dočasné. V nejbližší době má totiž začít rekonstrukce domu číslo 3 v Kamenné ulici. Tato bývalá nemocniční ubytovna bude přestavěna na malometrážní byty a část objektu bude vyhrazena pro místnosti nouzového bydlení. Bezbariérové prostory v Centru sociální pomoci pak začnou sloužit svému původnímu účelu, tedy rehabilitaci tělesně postižených.